Je 7 hodin ráno a já ještě nemůžu spát, protože to mám pořád přetočený a tak jsem se chtěl jet projet s autem. A když vycházím takhle z domu, tak vidím cizí auto, pražská značka v Kladenské ulici. To bude z toho prostě nějaký novinář nebo fotograf. Takže teď mi napadlo, že uděláme takový fórek, já vyjedu jednou cestou ven a druhou cestou se vrátím takhle ze zádu a zkusím ho nějakým způsobem překvapit, možná udělat rozhovor, uvidíme, jak bude reagovat. Jak dlouho ještě budeš? Ještě fotím Veroniku. To ještě spí. Extra, jo? Extra CZ? Ne? Kdo teda? Dej to na Facebook, oni si to lidi řeknou. Tak první mi to říkali, co mi to řekneš ty, co bych teda na Facebook. Co? Určitě ty s tím Leošem takový vtipný, ten taky furt běhá s telefonem a všechno to fotí. Víš, že my jsme vtipný kluci. Jsi taky vtipný, že tady stojíš celý den, tyho, co mu noc. Taky přijde vtipný. Tyhle, teď jsem přijel. Kdy jsi přijel? Jako kliká, stojím tady asi 5 minut. No vidíš to, ty. Jsem tě viděl, jak jsi přijde, jak jsem se ještě podělal, jak vypadá. Kdo to je, že jo? No to je jasný. Brýle, jsem 10 brýle. Spal jsem 5 hodin, jsem fakt hezký. Super CZ. Extra CZ. Blesk jo, blesk ne. Ne, blesk. Blesk jsou vypadají úplně jiné. No, ty už tady byli, veď. No nevím, jestli tady byli. No. Tak si představte, že jsem se vrátil po 3 hodinách a on pořád čeká. Takže znovu se půjdu zeptat, jestli se něco nezměnilo. Sundej si ty brýle, ještě pořád nic, jo? Ještě pořád nic. Řekni nám něco o svojí práci, jsi hrdý na to, co děláš? Baví mě to. Jo? Teď děláš rozhovor ty, jo? Pak budu dělat rozhovor. Jasně, že pak se domluvíme. Já mi za chvíli vyjdeme, jak nás můžeš natočit. Ještě jednou, jsi pyšnej na svoji práci. Myslíš si, že to je správný, že to je dobrá práce? Nestydíš se za to, ty, za ty vydělané peníze, co ty myslíš? Nestydím se za ty vydělané peníze. Ne, nestydíš. Ne. To je dobrý. Jako, tak ty umíš hrát hokej a umím fotit. A to není focení, ne? Ne, jako, to se nedá nazvat. To je spíš špehování tady to. Ale to není špehování. To není špehování. Bude, když ti polezu přes plot. Jako, víš to, tak prostě je tady velká poptávka po tom, že lidi jsou zvědaví, co děláte, jak žijete, prostě všichni by vlastně chtěli žít jako vy. A nemyslíš si, že by bylo lepší, kdybyste normálně zazvonili a zeptali se, jestli nechceme k tomu něco říct, než tady čekat? Jako, to je otázka, to je asi práce pro redaktora, ne pro fotografa, že jo? Jo, ty jsi dostal za úkol od někoho, aby si sem přijel, aby se čekal. Takže ty jsi dostal za úkol od někoho, aby si tady čekal. Aby fotil Jardu s jeho novou holkou. Jasně, do té doby, dokud. Se to dokážeš. A když mi nevyjdeme, jak tady budeš čekat, jak dlouho? Jak bude potřeba. Máš potřebu se najíst, nebo máš svačinu sebou? Mám svačinu sebou. Máš svačinu sebou. Hm. Takže dneska, když nevyjdeme, tak tady se ani budeš čekat. Domů vůbec nepojedeš. Jo. Máš manželku, děti? Mám děti, manželku. Jo. Jedno dítě teda. Jedno dítě. Takže ty mi to úplně jedno, že je neuvidíš třeba dneska večer. Ale tak já je dneska večer asi uvidím. No a tak kdybychom nevyšli, tak je neuvidíš, protože máš práci tady zůstat. Ale tak jo, tak třeba přijede někdo mě vystřídat. A jasně, takže vy se budete střídat, takže mám víc soupeřů, takže nemám jenom tebe. Já myslím, že... A myslíš si, že by souhlasil s tím, že by se znova natočil ještě s někým jiným ten rozhovor? Ale já nevím, já si myslím, že spousta lidí s tebou radši nebude chtít mluvit. Aby pan fotograf Špehoun viděl, že nejsme špatný lidi. A že se dokážeme postarat i své soupeře. Veronika mu namaže chleba, aby měl něco k jídlu. Jestli přijme svačinu od svého soupeře. Počkej, ne, dušinku mu tam nedá, mu tam nějakou lacinější. Ježišmarja, ty mu tam dáváš sýr, jo? Ty si myslíš, že to je nějaká myš, že se na to chytne. Tak už mu to nesu. Chleba, šunka, sýr, banán. Sušenka. Uvidíme, jestli to od nás přijme. Uvidíme. Doufám, že se nebude bát, že to je otrávený. Ale za tvoji trpělivost pak si zasloužíš. Děkuju. Není to otrávený. Hele, to bych se nebál jako... Pak přijdu to natočit. Tomu nikdo neuvěří. Svýmu soupeři, vidíš to? Tak to se tak fakt nestává. Tak já nevím, jak ty, ale... Ale já jsem se naučil v hokeji respektovat svého soupeře. Já myslím, že... Protože bez svého soupeře bych neexistoval ani já. Jasně, no. A ta hra by nebyla. Nebyla, no. Takže tady, děkuju, pokud nejsi, přijď. Děkuju. Budeš tady ještě dlouho, jo? No a to je tak asi všechno. Doufám, že se někdo neurazí, že to nikomu nebude vadit. Jenom jsem chtěl svým fanouškům přiblížit nebo ukázat, že ne vždy je skvělý být populární.
Čau.